Dobré dopoledne. Vítejte na webináři Mobilita v EU. V následujících 2 hodinách si představíme grantové možnosti a další příležitosti k mobilitě, tedy k cestování do zahraničí za účelem profesní kariéry, zlepšení profesní kariéry, cestování na konference, veletrhy, různé showcasey, umělecké rezidence anebo na seznamování se, síťování, sdílení zkušeností a tak dále a tak dále. V následujících 2 hodinách jsme pozvali hosty jednak z Kreativní Evropy, z druhého programu, který je velmi zaměřený na mobilitu, Erasmus+, ale pozvala jsem také hosta, který se bude podílet, nebo který se vyjádří o svých osobních zkušenostech s mobilitou. A na závěr se nám představí Mobility Infopoint. Já doufám, že vám dnešní 2 hodiny budou přínosné. Na závěr, po těch 2 hodinách, bude 30 minut, kdy budete moct pokládat své dotazy prostřednictvím aplikace Slido. Já jsem Magdalena Millerová z kanceláře Kreativní Evropa a Kreativní Evropa je program na podporu kulturních a kreativních odvětví, který se mobilitou také zajímá. Doufám, že nám zbyde také čas zabývat se novými tématy, které mobilita přináší, a to je například uhlíková zátěž anebo jak cestovat v době pandemické krize. A já bych chtěla pozvat prvního hosta, svého kolegu Viktora Debnára, který nám představí granty, ale nejenom granty, ale i podpořené projekty, které podporují mobilitu prostřednictvím podpořených projektů. Děkuji, Magdo, ještě jednou dobré dopoledne. Srdečně vás taky vítám na dnešní setkání. Já jsem si pro vás připravil informace o několika, dovolím si říct, zajímavých možnostech mobility. Nejdřív bych rád mluvil o programu iPortunus. Je to program, respektive takový pilotní projekt, který spadá pod program Evropské unie Kreativní Evropa. Je to program, který se od roku 2019 testoval s tím, že od roku 2022, tedy od příštího roku, se stane plnohodnotnou součástí Kreativní Evropy. Program je zaměřený na podporu mobility jak tvůrců, samotných umělců, tak i na podporu kulturních manažerů, kulturních pracovníků. Program se dělí na takové dvě linie. Jedna z nich je zaměřená na individuální tvůrce a umělce. Druhá část, která se jmenuje iPortunus Houses, je část, v níž se mohou realizovat i samotné organizace. První to konzorcium má na starosti Goethe Institut, který se svými partnery podporuje širokou škálu umělců. Byly vydány v minulosti, byly vydány několik výzev, celkem 5, které se každá z nich zaměřovala na jinou oblast. Jednalo se o architekturu, hudbu, literární překlad a tak dále. Druhou tou zajímavou částí iPortunus Houses, jak jsem zmiňoval, které toto konzorcium vede organizace, která se jmenuje ECF, Evropská kulturní nadace, European Cultural Foundation. A v rámci tohoto okruhu mohou žádat organizace, které navazují nebo chtějí navazovat spolupráci s umělci v zahraničí. Protože na tuto moji prezentaci mám asi 10 minut, tak mluvím velmi stručně, možná až někdy příliš rychle. Budu samozřejmě k dispozici tady k dalším otázkám, pokud vás budou zajímat, ale určitě se předtím podívejte na stránky iPortunus.eu, které jsou velice přehledné, dobře strukturované a je tam celá řada i návodných videí, jak se v tomto programu zorientovat, jak si najít správné místo pro váš projekt, pro váš zájem, pro váš obor
Na dalším slajdu bych se rád věnoval organizaci On The Move, o které uslyšíte ještě od kolegyně Martiny Hájkové bližší informace, protože ona je vlastně z Czech Mobility Info, který působí v Institutu kulturní divadelní ústavu, součástí této servisní organizace, této servisní sítě. On The Move je organizace, která byla založena v roce 2002, tím se bude slavit 20-leté výročí. A je to organizace, která se v nejširším svém záběru věnuje mobilitě. V posledních letech, tak jako celá řada organizací, se v rámci svých aktivit zaměřuje na některá témata, která se v rámci mobility snaží vypíchnout, jako environmentální témata, snaží se o větší sociální inkluzivitu mobilitních programů a tak dále. Je to organizace, která čítá v současné době asi 45 členů, které působí ve 24 zemích Evropy. Na jejich webu najdete velice praktické informace. Jsou to informace, které oni průběžně sbírají a zveřejňují. Jedná se o různé guidy, různé toolkity zaměřené na témata mobility. Podrobné informace tedy najdete na stránce onthemove.org. Dalšími dvěmi organizacemi, o kterých bych se rád zmínil, jsou organizace Res Artists a Trans Artists. První z nich, Res Artists, je organizace, která aktuálně čítá 550 členů v 75 zemích celého světa. Je to organizace, která stejně nebo podobně jako On The Move poskytuje různé konzultace, ale také umožňuje na svých stránkách zájemcům, kteří nejsou členy této organizace nebo této sítě, například publikovat své výzvy anebo propagovat své rezidence, své organizace. Je to, si myslím, velice vhodné místo na propagaci určitých témat, protože ta síť má opravdu velký záběr a velkou sílu. Organizace Res Artists už několik let pořádá, respektive má ve své nabídce, ve svém portfoliu aktivit program, který se jmenuje Manager Exchange. Je to program, který mě osobně připadá velice jaksi přínosný. A tento program spočívá ve výměně know-how mezi jednotlivými lidmi nebo kulturními manažeři, kteří se věnují ve své práci tématu mobility. To znamená, že vy můžete například jet do organizace, se kterou navážete spolupráci, pobít u ní, vzdělávat se u nich, být u nich na stáži, získávat prostě know-how a nové zkušenosti a zážitky z tohoto pobytu. Trans Artists, organizace, respektive program, který má pod svými křídly holandská nezisková organizace Dutch Culture, která je zaměřená na podporu mezinárodní spolupráce holandských, nizozemských organizací a tvůrců s celým světem. Trans Artists disponují obrovskou databází veřejně přístupnou rezidenčních pobytů z celého světa. Aktuálně tvrdí, že se v této databázi nalézá 1500 záznamů. Opět důležité zmínit, že nejenom členové této sítě, ale i kdokoliv jiný může vložit svůj záznam do této databáze. Je to zase nějaký další prostředek, jak dát světu na známost, že například jste místem, které pořádá rezidenční pobyty. Trans Artists pořádají periodicky
průběhu celého roku různé akce. Jsou to opět akce vzdělávací, workshopy, semináře, které se věnují jednotlivým mobilitním tématům. Poslední slide, naše informační zdroje, který jsem nazval naše informační zdroje. Určitě vám doporučuji, abyste se koukali na web Kreativní Evropy, kde tedy dostanete nejvíce informací ohledně programu iPortunus. Zveřejňujeme na webu aktuální výzvy, aktuální informace z iPortunu typu dotazník, který je zrovna v těchto dnech aktuální. Můžete vyplnit dotazník, ve kterém se pořadatelé iPortunu snaží získat feedback od evropských kulturních organizací a správně nebo vhodně podle jejich představ, přání a feedbacku nadizajnovat právě program, který bude běžet od roku 2022. Web CultureNet je webem, který provozuje IDU, Institut umění divadelní ústav. Je to web, na kterém se informujeme rovněž i o rezidenčních pobytech a různých tématech spojených s mobilitou. Snažíme se tam v nějaké výběrové podobě zveřejňovat výzvy rezidenční, které nám připadají zajímavé pro české tvůrce, s tím, že samozřejmě gro a to největší množství těch informací najdete na těch stránkách, které jsem zmiňoval na předchozím slajdu. Děkuji vám za pozornost. Pokud budete mít nějaké dotazy, tak samozřejmě se pokusím odpovědět přímo dnes, anebo mi můžete zavolat, napsat, co se týká programu iPortunus. Jsem k dispozici i k různým detailnějším konzultacím. Děkuji. Viktore, já děkuji. Já bych se tě ještě chtěla zeptat, jestli můžeš shrnout, jaký byl zájem o program iPortunus v České republice. V České republice od toho roku 2019 uspělo se svými žádostmi několik českých žadatelů. Například v oblasti performing arts byli to ať už výkonní umělci jako Tereza Ondrová, naše tanečnice vynikající, anebo Ewan McLaren se svým projektem zaměřeným na kulturní manažery. Pravdou nicméně je, že si myslím, že iPortunus je u nás bohužel málo využívaný a že těch žádostí by z České republiky mohlo chodit daleko více. Tak budeme doufat, že od příštího roku se ta situace zlepší. Nutno říct, že autoři těch pilotních grantových výzev vedli velký důraz na to, aby ty žádosti byly hodně jednoduchý. Vlastně ty granty se získávají na základě paušálů a na základě nějakého motivačního nebo jakoby návrhu toho, co chtějí v tom zahraničí dělat. Takže se zdá, že opravdu i ti úspěšní žadatelé, kteří uspěli, tak říkali, že ten proces je velmi snadný. Jaká bude podoba, záleží teď na tom dotazníku, který teď právě probíhá, takže uvidíme, jestli to bude spíš zaměřený podle oborů, nebo jestli to bude zaměřený na jednotlivce, anebo právě na ty hostitelské organizace. Vše bychom se měli dozvědět poměrně záhy. Viktor, já bych tě ještě poprosila, jestli by si nemohl, tady si zmínil portál newsletter, portál CultureNet, kde uvádíme různé příležitosti k rezidencím a grantům. Možná řekni, jaké tam jsou kategorie, trošičku odbočím od těch mobilit. Možná, že to zaujme naše diváky z jiných důvodů.
Tak děkuju. My na Culture tu máme několik sekcí nebo částí toho webu. Zveřejňujeme tam informace o pracovních nabídkách. To je asi sekce, která je taková nejčtenější a nejvíc jaksi v hledáčku návštěvníků našeho webu. Potom máme právě sekci rezidenčních pobytů. Další část se věnuje grantům a stipendiím. A ještě potom takové trošku schovanější části toho webu je databáze kulturně politické literatury, kde se snažíme jaksi shromažďovat studie, reporty různé, ale také třeba i legislativu a podobně, jak od nás, tak ze zahraničí. A poslední částí, kterou bych si přál, aby se v budoucnu více využívala, tak je databáze něčemu, čemu my říkáme podpora. A je to databáze, která se soustřeďuje v 98% na české zdroje. V této databázi se snažíme mapovat zdroje na zdroje grantů, různých stipendií, takže tam ta databáze obsahuje nadace, ale obsahuje také programy Ministerstva kultury, obsahuje programy, které vypisují jednotlivá třeba krajská města a tak dále. Dá se v ní velice dobře filtrovat, myslím si, že dá návštěvník si v ní velice rychle se mu podaří zorientovat a najít to, co potřebuje a to, co očekává. A myslím si, nebo doufám, že ledaskdy může být i překvapen, že našel třeba nějaký zdroj, o kterém netušil. Které já moc děkuju. Já jenom ještě doplňuji, že k odběru newsletteru Culture.net se můžete přihlásit a že chodí jednou týdně z pravidla čtvrtek odpoledne. Ano, děkuju. Naschledanou. Já bych teď chtěla pozvat druhou kolegyni, zůstaneme ještě u Kreativní Evropy. Ještě jsme nezmínili kolegyni Danielu Staníkovou. Pojď sem ke mně, Danielo. Dobrý den, děkuji Magdě za pozvání a děkuji za slovo. Jak už Magda zmínila, program Kreativní Evropa Média má v gesci audiovizuální průmysl, ale v posledních letech dochází k velkým překryvům audiovize a ostatních kulturních odvětví a i vlivem digitalizace. Takže si myslím, že program Kreativní Evropa Média už se zdaleka netýká jen audiovizuálního průmyslu samotného a má přesahy i do dalších odvětví. A to se právě týká i vzdělávacích programů, které program Média nebo program Kreativní Evropa Média dlouhodobě podporuje. Podporuje je proto, aby profesionálové v audiovizi mohli získávat a rozvíjet nové dovednosti právě proto, že ta audiovize se vlivem digitalizace strašně rychle mění a vyvíjí. Je to zná třeba i v animaci a podobně. Ty vzdělávací programy mohou rychleji než školy reagovat na aktuální potřeby toho oboru, nejen co se týče toho technologického vývoje, ale i nejrůznějších dalších trendů a podobně. Takže ti účastníci si tam mohou doplnit ty znalosti a rozšířit znalosti ze školy. Kromě toho je program Média využívá tyto projekty na podporu malých a středních zemí a vlastně jakoby vytažení těch profesionálů na vyšší úroveň. To jsou ty regionální aktivity těch vzdělávacích programů a samozřejmě ty programy nabízejí velikou a širokou možnost síťování mezi profesionály. Pro nové programové období programu Kreativní Evropa je proto vzdělávání stanoveno několik priorit, zejména by teda se ty programy, které nově si žádají o podporu a budou podpořeny, měly věnovat využití právě potenciálu digitalizace, ať už co se týče práce s novými technologiemi nebo s daty a podobně. Rozvoj podnikatelských dovedností profesionálů v oboru audiovize i digitálních médií, vývoje trhu, marketingu, propagaci, budování publika, rozvoj nových obchodních modelů, práci s publikem a i třeba restaurování filmového dědictví. A nově je to v návaznosti na tu prioritu programu Kreativní Evropa
i udržitelnost a greening nebo ozelenění toho oboru. V tom minulém programovém období tady můžete vidět, že ty programy mají celoevropský dosah, jejich přesát v celé Evropě. Ročně se jich účastnilo 2000 lidí zhruba z celé Evropské unie. U nás to bývalo kolem 50 nebo 80 lidí, až 80 lidí ročně. My jsme v Evropě i takový unikát, protože u nás program Kreativní Evropa Média podporuje těch programů dokonce 5, což je mezi srovnatelnými zeměmi opravdu výjimka. A jsou to 2 programy zaměřené na televizní a hrané filmy, které organizuje Midpoint. A potom jsou to programy určené dokumentaristům, dokumentárnímu filmu, což je vlastně nejdéle podporovaný projekt Ex Oriente Film, program Doc Inkubátor a program, který probíhá na festivalu v Jihlavě, a to je Emerging Producers. Všechny ty vzdělávací kurzy a ty programy můžete najít tady na tom odkazu. Teď vlastně dobíhají ty programy financované v tom minulém období a rozhoduje se o financování dalších, takže ta stránka se zřejmě bude teprve ještě aktualizovat. Když bych to shrnula, tak jak už jsem říkala, ty programy využívají především audiovizuální profesionálové, ale nemusí to být určeno jenom jim. Kromě nějakých specializovaných vyloženě na vývoj scénářů nebo na práci na vývoj televizních seriálů, je tam řada programů, které jsou orientované na právě digitální technologie a multimédia, na management finance, na postprodukci obrazovou, zvukovou, na budování publika nebo marketing a distribuce. Nově budou právě ty programy zaměřené na to, jak vlastně fungovat v kultuře nebo v audiovizi a digitálních médiích ekologičtěji. A více se bude podporovat mentoring mladých profesionálů, třeba i právě profesionálů, kteří budou přicházet z oblasti audiovizuálních médií a zpravodajských médiích formou nějakých jako intenzivních kurzů, kterým se říká bootcamps, jako na vojně. Proč se těchto programů účastnit? Samozřejmě vám pomůžou ve vašem profesním rozvoji, ale vlastně druhá půlka toho je, a nezanedbatelná role těch programů je, že tam najdete mezinárodní kontakty a můžete rozvíjet tu spolupráci mnohem intenzivněji a rychleji, než kdybyste tyto kontakty hledali obvyklými cestami na různých veletrzích, festivalech a podobně. A je to možnost vlastně tam potkat s lidmi, kteří jsou vaše krevní skupina, dobře je poznat na rozdíl od setkání na festivalech a na trzích a podobně, kde se setkáte jen na chvíli a vlastně nemáte možnost s tím člověkem hovořit na jiné téma, než co se zrovna té schůzky týká. Samozřejmě skrz ty programy můžete často rozvíjet svůj ten konkrétní projekt, ale jsou programy zaměřené na rozvoj té společnosti jako celku nebo té organizace. Kromě toho ty programy fungují i potom jako vaše podpora, jako vaše nějaká jeden z dalších propagačních nástrojů, protože vlastně si ty svoje alumny, ty svoje absolventy hlídají, mají pro ně takové sítě, kde se nejenom vyměňují zkušenosti, ale před různými audiovizuálními akcemi propagují tu jejich tvorbu nebo to, že tam ten absolvent zrovna bude, co tam má za film a podobně. Jak se těchto programů účastnit? Musíte ovládat angličtinu, protože všechny ty programy jsou samozřejmě v angličtině a jsou určené jak začátečníkům, tak zkušeným už profesionálům. Do některých se nejde dostat, pokud ty zkušenosti nemáte. Takže záleží na tom, co už vlastně máte za sebou. Ty programy jsou poměrně drahé, stojí i několik tisíc eur právě proto, že jsou kvalitní, že musí zaplatit ty lektory, ale my jako vlastně malá země tam máme vyhrazená stipendijní místa, která, a to stipendium ten náš zájemce ve velké většině dostane. A to stipendium zahrne účastnický poplatek, ubytování, takže vlastně jediné, co je potom na vás, je zaplatit si ty cestovní náklady, což v dnešní době není zase taková horentní suma.
Těch programů, jak jsem říkala, jsou desítky a budou pořád desítky, takže je dobré si je samozřejmě vybrat podle jejich zaměření, podle fáze projektu, kterou pokud chcete skrz něj vyvíjet nějaký projekt a samozřejmě podle toho, jak vám to pasuje do nějakých vašich časových plánů, protože ty jejich uzávěrky jsou rozprostřené podle programů po celý rok. Samozřejmě pokud byste k tomu měli nějaké dotazy, tak se můžete vždycky obrátit na naši kancelář, protože my z některých těch programů účastníme i sami, máme o nich přehled nebo se na ně můžeme doptat, takže vám i můžeme poradit s výběrem i co by se pro vás hodilo. Pokud vy sami byste chtěli takový program zorganizovat, tak je to samozřejmě možné. Ta výzva teprve vyjde, vychází vlastně každý rok. Mělo by to nějak reflektovat aktuální potřeby audiovize a digitálních médií v Evropě. Týká se to i online obsahu třeba, nebo videoher, nebo VR reality a podobně. Takže ta škála těch možností, vlastně kam se zaměřit, je celá řada. Ten program by měl mít celoevropský nebo aspoň regionální dosah, regionálním myslím střední a východní Evropu. Nikdy nedostanete peníze na nějakou aktivitu určenou čistě pro naší zemi nebo třeba pro nějaký přeshraniční spolupráce nějakých dvou zemí. Organizátor může být prakticky kdokoliv, může to být soukromá společnost, neziskovka, asociace, musí akorát sídlit teda v jedné z těch členských zemí média. A většinu těch účastníků musí tvořit profesionálové z jiných zemí, než je teda Česká republika. Mohou tam být i účastníci ze zemí mimo média, což je dobré a zajímavé. V těch programech evropských může být maximálně 30%, v těch, kterým se říká mezinárodní, tak tam 50%. A můžete získat až 80% uznatelných nákladů. Tady je odkaz na tu minulou výzvu, bude víceméně stejná, ta, co vyjde znovu, takže tam, pokud byste měli zájem, můžete získat více informací a samozřejmě my jsme tady k dispozici pro konzultace i toho vzdělávacího projektu potenciálního, který byste chtěli financovat. Takže to je ode mě všechno a doufám, že vás to zaujalo, pokud chcete být účastník anebo organizátor. Danielo, já děkuju a já bych se chtěla zeptat, je možné, aby filmař, který se chce posouvat ve své kariéře, budoval svou kariéru jenom u nás v České republice, nebo je opravdu klíčový, aby se ucházel nebo seznamoval se na jiných trzích, chodil na tyhle ty tréninky a tak dále? To je dobrá otázka, skvělá, není to možné. Není to možné, ale to už většinou filmaři vědí, že musí, i protože vlastně ten film u nás nezafinancují, pokud teda dělají filmy, ale musí k tomu mít většinou ještě nějakou koprodukci často, nebo pokud chtějí vůbec proniknout na evropský trh, tak ta koprodukce je taky podmínkou. To je jedna věc, ale já bych se vrátila právě k těm vzdělávacím programům. Tam vlastně oni pomohou v jiné věci a to, že tím, že se tam setkávají opravdu profesionálové z celé Evropy, tak tam probíhá vlastně skvělý takový ten peer-to-peer learning, kdy se učíte od kolegů z praxe, kteří jsou z jiné země, která je často třeba, kde to vypadá jinak, nebo ten trh je na, dejme tomu, vyspělejší úrovni, což pro nás bylo důležité, zejména třeba jako v začátcích. A často fungují pro naše profesionály jako velká motivace k tomu se prostě posunout dál a dál jakoby pracovat na tom, nebo jim prostě zprostředkují přístup ke znalostem nebo ke zdrojům, který by jinak nezískali. Takže právě na tohleto síťování a posouvání se skrze síťování a získávání znalostí od kolegů z oboru jsou ty programy vynikající i vlastně to je jeden jako z jejich smyslů. Takže jestli to dobře chápu, tak to může být i skvělý startovací můstek pro čerství absolventy uměleckých filmových škol, aby se třeba dostali do toho dění a pochopili, jak ten trh funguje. Mm-hmm. To určitě ano a jsou tam takové programy, nebo bývají tam, nemůžu mluvit za to, jak to bude, protože to ještě nevíme, které slouží vyloženě na to, aby se ten absolvent nebo emerging producer, se tomu říká často, seznámil s tím provozem a získal vlastně tu,
tu praxi, nebo nahlídnul na tu praxi, jak to vlastně je. Fajn. Daniela tady s námi zůstane i v té závěrečné půl hodině. Na stránkách máte QR kód aplikace Slido, takže i tam můžete pokládat otázky, stejně tak jako Viktorovi, Debnárovi, Danielenému předřečníkovi. Já děkuju. Já taky děkuju. A já bych... Nashledanou. Završili blok, který byl věnován kreativní Evropě, a já bych teď chtěla pozvat Pavla Štorka. Pavle, já si tady vezmu notičky. Děkuji za pozvání. Pavel je zakladatel festivalu 4+4 dny v pohybu. Má bohaté zkušenosti s cestováním, mobilitou, jak jako individualita, tak i jako v rámci své organizace, kterou spolu s dalšími vybudoval. A co ještě dalšího je, že tady administruje v rámci IDU, také IDU, program Go and See na podporu mobility. Vítej. Děkuji za pozvání. Pavle, já bych se chtěla trochu vrátit na jakoby k tvým začátkům. Kde to začalo a jestli jakoby mobilita pro ten tvůj festival nebo tvůj budoucí kariéru byla něčím zásadním? Tak určitě jsem byl člověk, nebo jsem už jako od dětství, že jsem nevydržel na jednom místě ani na dovolený s rodičem, a takže jsem se pořád potřeboval posouvat. Tak to je jedna jako taková jako povahový rys, ale ve chvíli se to jako skloubilo s uměním nebo vlastně s divadlem a tancem, tak ten moment vlastně nastal, když já jsem, už jsem jasnil, že to už jako kolegyně znají, jsem cestoval díky Člověku v tísni na Balkán v roce 96 po podepsání Daytonských dohod, kdy začal jakoby mír. A my jsme tam si vybrali pár uměleckých souborů, který bychom se rozhodli, že přivezeme do Čech. A aby jsme to mohli udělat, protože vlastně 96. to jako vlastně zazpomínám na prehistorické časy, jsme neměli podporu vůbec ještě ministerstva ani města, nikoho, tak jediný, kdo nám vlastně v tomhle tom pomohl tu myšlenku realizovat, byl Open Society Fund, Sorošova nadace, která v podstatě jako mise jako tady pomáhala strašně moc nezávislým umělcům a organizacím, protože suplovala vlastně tu podporu toho neziskového svobodného sektoru po revolučního. Takže díky nim nám se podařilo vlastně ty soubory, některé ty umělce a soubory sem dostat vlastně tenkrát do Roxy na ten jako vlastně první ročník festivalu. A postupem času jsme zjišťovali, kde můžeme nacházet další zdroje, to znamená jako pro mobilitu těch zahraničních směrem do Čech a tenkrát do Česka, ne do Čech. A vlastně další zdroj byl pro Helvécii a švýcarské nadace, a pak to byly ty lokální francouzské institut, British Council a hlavně inspirace teda holandském. A co se týče mé mobility nebo mé začátku, tak vlastně pro mě byla obrovská inspirace holandský model nebo vůbec ždění umění v Holandsku v 90. letech. A že byli strašně svobodní, měli to vymyšlené, co se týče podpory mobility a dotací pro umělce, to znamená, my jsme tam, takže platili nás, nebo částečně podporovali nás, aby jsme se mohli tam přijít podívat na umělce. A když jsme si nějaké umělce vybrali, tak zaplatili ty umělce, mohli přijet do Čech. A to včetně třeba kamionu s technikou. To bylo vlastně Moving Academy for Performing Art. Jezdili po celé Evropě, po východní Evropě a půjčovali divadlům a souborům techniku, protože tady nebyla, která se vlastně instalovala do různých specifických míst nebo do divadel. Pěkný, že tady zmiňuješ Open Society Fund. Ta se postupně stěhuje do zemí, které jsou na tom ve fázi ještě velkého rozvoje, nebo tam, kde se teprve probouzí demokratické smýšlení. A pro nás, pro Českou republiku, to byl zásadní finanční zdroj vlastně jakoby vůbec na ukotvení nějakého neziskového sektoru tady. Je to tak. No a já bych se ale ještě možná zeptala ještě jakoby zpátky, ještě dřív, jakože co tě vlastně jakoby táhlo vůbec k té umělecké zahraniční, jestli to byla prostě jakoby ten ta občanská jakoby občanský pnutí na Balkáně, nebo ta válka,
a nějaký samaritánství jim pomoct, nebo co to bylo? Ne, to bylo vlastně celkem náhoda, dokonce to bylo jako do dneška silný zážitek. Tenkrát jsme byli takový jako pankáči, jsme netušili, že jdem do něčeho, co opravdu bylo vlastně i relativně nebezpečný. Ale to, co to bylo, já jsem vystudoval pedagogickou fakultu, ale nechtěl jsem sedět na místě ve třídě, tak jsem si udělal konzervatoř a pak jsem studoval od Stibora Turby na HAMU. A měli jsme umělecký soubor, kde bylo vlastně zahraniční umělecké jako Čech, Dagestánka a vlastně víc nás takhle bylo z Holanděn. A tím pádem jsme automaticky teda začali cestovat jako tam i do těch jejich míst a vlastně do míst, teda, které jsme po Evropě neznali. A takže ta mobilita vznikla automaticky tak celkem přirozeně, že já jsem hrál jakési divadlo nebo jakýsi tvar, teď už bych to ani se na to nechtěl podívat, ale tam vlastně v těch místech jsme nabalovali na sebe další umělce, kteří vlastně nám přišli estetikou podobní nebo sympatičtí a vlastně tam začala vznikat to, že já jsem jako samozřejmost, že vlastně to cestování, i když jsme nevydělávali, já už měl malé dítě a vím, že jsme prostě živořili, protože vlastně to nikdo neplatil, tu mobilitu. A když jsme hráli v Berlíně, tak jsme hráli za vstupenky a když přišli tři lidi, tak já jsem vlastně neměl měsíc čeho žít, ale to jako fakt je to pravda. A ještě se používal fax, to tenkrát nebyly mobily, takže já jsem poslal fax, z kanceláře jel jsem domů, pak jsem byl do té kanceláře a čekal jsem, až přijde ten fax, jestli teda jo nebo ne, jo. To je úplně nová, jako to je strašně důležitý, jako teď, jak je to jednoduchý, tak vlastně to bylo kouzelný, ten fax, to bylo jako slavnost. To, kouzlo, to jako vyjelo. To vyjelo a bylo to tam, jako, že to je jako, tam bylo to, a když nepřišel fax, tak se tam jelo. Já jsem třeba do Polska, do hor, protože ten soubor mi neodepsal tím faxem a já jsem prostě si jel tam vyzvednout ten soubor. Ale, takže ta mobilita byla vlastně, jako byla i trochu donucení, protože vlastně člověk potřeboval ty lidi mít v kontaktu a nešlo to jako, že zavoláme teďko nebo napíšem e-mail. Pak už e-maily byly, ale ty zase platili podle počtu dat, takže člověk si rozmyslel, komu napíše e-mail. Ale takže to opravdu jsou začátky, jako 96. 7. To znamená, že ten základ je v tom, že jsi měl jako spolužáky studenty ze zahraničí, nebo že tam bylo to mezinárodní prostředí? Základ je, že jsem chtěl studovat do Amsterdamu, Samory University, tam vlastně, kde byli lidi z východu. Hodně z východu, protože to bylo první takový jako velký setkání nás podobných, takových neuchycených, nezávislých umělců. A v podstatě tam se stalo to, a tam se hodně z nás se mělo stopem, protože neměli peníze na tu dopravu. A tam vlastně se stal takový ten první network té naší mobility, nejenom teda jako vlastně na více úrovních. A tam vlastně jsme začali potom dělat koprodukce, nebo jsme začali vlastně vymýšlet společní projekty. A říkám znova, že to bylo díky té inspiraci Holanďanů, kteří nevím, jak dneska, ale tenkrát to bylo pro nás úplně jako, když jsme řekli, ty žijou v ráji, jako, protože tam oni si řekli, že chtějí tam a jeli tam. A my jsme tam dostopovali, že jo. Posuňme se trošičku dál z tohoto historického okýnka, potom do začátku, což je možná taky trošičku už kulturní dědictví, do začátku rozvoje vašeho festivalu, kdy vlastně vznikl a co bylo takovým tím bodem zlomu, kdy vy jste se jakoby zprofesionalizovali a začali jste třeba pravidelně žádat o tu mezinárodní spolupráci, nějaký grantový program? No to bylo ve chvíli vlastně po 2-3 ročnících jsme už věděli, že asi nás to baví, nebo že nás to baví a že to chceme dělat, tak jsme vytvořili už jako tým, měli jsme vlastně i rozpočet, tenkrát jsme neměli a v podstatě jsme začali žádat o peníze ministerstvo, o nějaký jako opravdu malý balík peněz, pak magistrát a začali jsme dosahovat i na granty v zahraničí díky ambasádám, které nám vlastně pomáhali financovat ten festival jako více zdrojový financování, takže nám vlastně dávali jako podporu na ty zahraniční soubory a tam se to už jako, tam už vlastně letos jsme počítali tak 26. ročník, jsme uvedli 300 zahraničních představení. A to nepočítá takový malý jako výtvarný umělce, ale jako větší middle-scale formace. Ale takže od toho roku 2000 už jsme opravdu se snažili jako fungovat jako NGO, ale v podstatě schánět zdroje, buď u nás, nebo v zahraničí. Včetně třeba, když jsme vzali Kanadu, tak jsme vlastně na tom měli Canadian Arts Council, který platil ty kanadské umělce přes moře a my jsme se tady převzali a už jsme vlastně platili tu evropskou cestu až k nám. Takže takový jako to je milion kombinací, jak je sem dostat a kde vlastně ne ušetřit peníze, ale jak to udělat co nejlevnější a nejvíc jako
nejekonomičtější, aby ten soubor, když už přijde z dálky, aby nezůstal jenom, aby nezahrál v Praze jednou, ale aby jel třeba do Drážďan, pak jel dál a dál do Vídně, aby prostě to mělo nějaký efekt. Tak to, aby to mělo nějaký jako trošičku promyšlený, trochu to souvisí možná i s tou udržitelností potom, což je možná až druhodný dopad, jakože vlastně by ty věci měly mít možná větší smysl i pro tu organizaci, která vyjede. To znamená, že to bude přínosem na více místech, než jenom vyjet do jednoho místa. Jedna věc je taková udržitelnost, co se týká zelených opatření, ale potom třeba i změna přístupu k festivalu. Zažíváte něco takového s festivalem, že byste třeba zasáhli do nějakých do programu nebo do nějakého směřování do budoucna, protože přece jenom už 26 let, jak jsi říkal, možná jste už zažili i nějaký krize, jestli způsob, jakým děláte festivaly, by měl být stejný? Tak já musím první napadá, říkáš o té udržitelnosti, pro nás vždycky udržitelnost byla, aby jsme se uživili, jako udrželi se naživu. Tak jako to je úplně, to, až ta zelená, jako jestli jíme teda špenát, nebo to tady jedno. Udržitelnost. Jo, uživitelnost. Ale to opravdu musím, rocko 2000 a dál se, ne, že bychom netřídili, ale odpad například, ale jako nebyli jsme jako tak urputní jako k nějaký jako tomuhle směru, protože my jsme fakt jako živořili. To je jako jeden rok byl, že jsme peníze na zahraniční soubor měli, druhý rok jsme neměli nic, byl takový jako vlny, takže to je jako jedna věc. A o té udržitelnosti nebo o tom uvažování, samozřejmě, že pro nás je strašně důležitý, když ten soubor sem přijede, aby to nebylo jenom, že odehraje a zmizí. Tak to je první úplně úvaha, že prostě, což se hodně dělo a vlastně všude, nejenom u nás po Evropě, že prostě ty umělci už neměli čas a potřebovali vydělávat, takže jedna noc, dva dny stavěli, odehráli, odjeli, takže neměl čas ani se s nima pobavit. To je udržitelnost vztahu, jako například. Najednou člověk zjistí, že ten člověk má jako strašně zajímavých nejenom projektů, ale jako myšlenek, jako máme my a tak dále. Tak to je udržitelnost pro mě jako úplně zásadní, jestli to je prostě v hospodě nebo prostě kdekoliv, to je jedno. Druhá věc je, že ta udržitelnost, že samozřejmě, že člověk myslí na to, aby tak po Evropě ty už většinou jedou jako autama a když je to nějaká hvězda, tak třeba musí být zase někde jinde, tak letí a vlastně to jako neřešíme úplně jako jednotlivosti. A ta největší udržitelnost byla vlastně v loňském roce, kdy jsme nemohli mít zahraniční program, tak jsme asi ušetřili strašně čar ve vzduchu, ale prostě je to, samozřejmě uvažujeme nějakým takovým jako přirozeným způsobem, ale nejsme v tomhle tom nějak urputní, nebo nejsme v tom nějak jako vyhranění, že si řekneme, že ten soubor letí z Kanady, a tak to je hrozně jako vlastně neekologické, tak, a proto mi to představení se nám strašně líbí, tak takhle jako neuvažujeme. A ještě jedna důležitá věc, že já vlastně nejsem zastáncem online přenosu, takže my vůbec vlastně jsme letos, ani když ještě ta situace nebyla tak jako vlastně tak fajn, jako aby mohli přijet ty, co jsme si přáli, tak neděláme. A mohli jsme dělat online, tak jsme to nedělali, protože to považuji za ztrátu jako emocí jako v přenosu jako mezi divákem a performerem. Teď pojďme se vrátit zase zpátky k mobilitě. Ty kromě toho, že vedeš festival 4+4 dny, tak také spravuješ program na podporu krátkodobé mobility, který je ve správě Institutu umění divadelního ústavu Go and See. Můžeš ho velmi stručně popsat? Go and See je program, který já osmím vám z takového srdcovka jako hrozně rád. Vznikl v roce 2013 díky iniciativě naší paní ředitelky Pavly Petrové na ministerstvu, která vlastně zjistila nebo vybojovala tu možnost, že není program na ministerstvu kultury, který by podporoval individuální umělce, to znamená fyzické osoby na profesní rozvoj v podstatě. A ten program teda vznikl pro všechny obory, nejenom scénické umění, to pro architekturu, jsme to rozšířili potom design, výtvarné umění, hudbu, literaturu a vlastně performing art, divadlo, tanec a řekněme operu nebo hudební. Je to vlastně zase, je to pro fyzické osoby. To znamená, že si člověk může vybrat buď kongres, festival, krátkodobý workshop,
sympózium, který se odehrává za hranicemi České republiky. My požádá si a my podpoříme cestu ubytování a registrační poplatek nebo vstupenky. A není potřeba výsledkem toho, co potom člověku chceme, jenom je zdůvodnění, teda na začátku zdůvodnění, proč motivace, co tam vlastně chce dělat. A na závěr evaluace vlastně, co tam dělal, nebo proč tam, jako, jaká to byla, jako, jaký to byl přínos pro toho člověka. A nepotřebujeme žádný výstup, jako žádné dílo umělecké, nebo dokument, nebo nic takového, jenom vlastně to o tom, aby ten člověk se netvorkoval, aby se vlastně podílel a rozvíjel ty, zase ty mezinárodní vztahy. A fungovalo to skvěle do pandemie, kdy jsme měli dvoukolově za rok kolem 100 žádostí, takže kolem 200 žádostí, potom už to stoupalo, po prudce to šlo nahoru, 200 žádostí ročně. A samozřejmě pandemie tomu dala jako za uši, takže teďko vlastně jsme měli včera u závěrku třetího kola a tak jsme se dostali na polovinu těch předcovidových jako čísel, ale je to i proto, že lidi mají strašně práce, ale je to vlastně program, který má rovinu teda jednak cestování fyzického, teď jsme to rozšířili ještě o registrační poplatky na online konference, ale některé jsou opravdu hrozně drahé, to se pohybuje třeba kolem 15 tisíc. A třetí rovina je na tvorbu portfolia nebo nějakého prezentačního materiálu, i případně webových stránek v cizím jazyce, aby to vlastně, když už nemůžeme cestovat, tak aby ten umělec udělal nějakou, aby vytvořil v tom jako volnu materiál, který může vlastně pak prezentovat se s tím materiálem zahraničí. Ale nejvíce zájem o ty fyzické cesty, teda to 90%. A otázka je, jak to bude dál teďko fungovat do dalších let, protože bude nový jako rekonstrukce grantových vlastně modelů díky Národnímu plánu obnovy, takže se teďko čeká, jak to vlastně tento program snad pojede dál, nebo doufám, že pojede dál, ale teďko nevím, v jakém formátu a pod kým. Je pravda, že Národní plán obnovy má jednu konkrétní v oblasti kultury, jednu konkrétní komponentu internacionalizaci a v rámci toho by se měla mobilita nějakým způsobem podporovat, ale jakým? To se můžeme dozvědět 21.10. Ministerstvo kultury by mělo představit nějaké základní obrysy toho, jak chce Národní plán obnovy spravovat. Já jsem na to moc zvědavá. Pavle, já moc děkuju. Přeju, aby si se pořád mohl nadále věnovat tady Go and See programu, aby profesionální veřejnost měla šanci cestovat a všechno nejlepší potom do vývoje vašeho festivalu. Díky. A díky, že jsi přišel. Děkuji za pozvání. Po rozhovoru nás čeká teď okénko vzdělávacího programu, který je věnovaný na vzdělávání, je to evropský program Erasmus+, nejde jenom o podporu studentů na vysokých školách, jak si mnoho lidí myslí. Já bych chtěla pozvat Petru Ševčíkovou a Taťánu Ságlovou, které budou mluvit o mobilitě. Pojďte dál, dámy. Pěkné dopoledne vám všem. Děkujeme Magdaléně moc za pozvání, že tady můžeme být. A vlastně pro nás je takové důležité vám říct, že nejenom Kreativní Evropa nabízí možnosti grantové podpory, ale také program Erasmus+. Můžu? Jo, určitě. Program vlastně administruje Dům zahraniční spolupráce, možná někteří z vás ho znají, někteří možná ne. Jsme příspěvkovou organizací Ministerstva školství, mládeže a tělovýchovy, zároveň Českou národní agenturou pro mezinárodní vzdělávání a výzkum a také poskytujeme různé informační, poradenské a analytické služby. Vidíte tady, že máme asi 20 programů a sítí mezinárodního vzdělávání. Určitě nejznámější program, který administrujeme, je program Erasmus+. Jeho cílem je vlastně podpora mezinárodní spolupráce v oblasti formálního, neformálního a informálního vzdělávání. Tady už vidíte, jak se nám změnil rozpočet vlastně na další programové období. Od roku 2014 do 2020 bylo jedno programové období a ten rozpočet nám rostl přes 26 miliard eur. Jo? Takže peníze, které rozdělujeme, jsou opravdu velké. Program Erasmus+
si má hlavními prioritami programu jsou inkluze a diverzita, udržitelnost, digitalizace a participace. Z čeho vycházíme? Určitě vycházíme ze strategie Ministerstva školství, mládeže a tělovýchovy pro rok 2030+. To znamená zaměřit vzdělávání na získávání kompetencí potřebných pro občanský, profesní a osobní život, snížit nerovnosti v přístupu k kvalitnímu vzdělávání a umožnit maximální rozvoj potenciálu dětí, žáků, studentů, dospělých. Vycházíme také z Digital Action Plánu, to je podpora rozvoje vysoce výkonného ekosystému digitálního vzdělávání a European Education Area, získání zkušeností ze zahraničí a podobně. Mobilita v rámci programu Erasmus+. Vy v rámci programu Erasmus+, můžete vyjednat mobilitu vlastně do 27 členských zemí Evropské unie a nějakých dalších, jako je Island, Norsko, Lichtensteinsko, Makedonie, Turecko a Srbsko. A můžete podat grantovou podporu v 5 sektorech, nebo program Erasmus+ zahrnuje 5 sektorů, vždycky s cílem podpory některého sektoru toho vzdělávání. Tam se vzdělávají učitelé, kteří pracují se žáky a studenty v odborném vzdělávání a přípravě učitelé, kteří pracují se studenty odborného vzdělávání, ale mohou to být také žáci odborných škol. Ve vysokoškolském vzdělávání nejznámější je vlastně vysokoškolská mobilita Erasmus+. V neformálním vzdělávání mládeže, to je mládež, o tom bude hovořit moje kolegyňka. A ve vzdělávání dospělých, co si myslíme, že by mohlo být i pro vás, vyjíždí v rámci tohoto programu lidé, kteří pracují se širokou veřejností, kteří nějakým způsobem vzdělávají širokou veřejnost. Co je cílem toho vzdělávání dospělých? Je poskytnout jednotlivcům příležitosti k učení a podpořit vlastně internacionalizaci, podpořit mobilitu, aby se něco nového naučili a přivedli to do chodu organizací, které vzdělávají dospělé. Pak, když jste tedy kulturní organizace, která vzdělává dospělé v tom nejširším měřítku, například děláte nějaké vzdělávací workshopy nebo kurzy pro dospělou širokou veřejnost, tak se můžete zúčastnit výjezdu do zahraničí v rámci klíčové akce 1 mobilitních projektů. Určitě doporučujeme prostudovat si příručku, pokud byste měli zájem, nebo se na nás můžete obrátit. A máme dva typy v klíčové akci 1. Prvním jsou krátkodobé výjezdy, které vlastně jsou to projektové období 6 až 18 měsíců, během kterého si organizace vyšle své zaměstnance na vzdělávací aktivitu do zahraničí. Na té vzdělávací aktivitě se něco naučíte, přivezete to do vaší organizace a začleníte do chodu fungování, například zlepšíte nabídku workshopů nebo různé přivezete nové výukové metody. A to může být i právě v té kreativní oblasti, nebo vytvoříte nějakou expozici, začleníte třeba novou cílovou skupinu seniorů, různých lidí s omezenými příležitostmi a podobně. V těchto krátkodobých výjezdech je projektové období 6 až 18 měsíců. Maximálně se během té jedné žádosti můžete naplánovat výjezd maximálně 30 účastníků. Žádá jedna organizace maximálně třikrát v průběhu 5 let. Termín pro podání žádostí jsme teď nedávno měli, ale další termíny určitě budou spojené s novou výzvou. A mohou tam do těchto projektů se mohou zapojit pouze těch 27 členských zemí Evropské unie a nějaké ty další. Dále potom jsou to akreditace. Co to znamená? Že pak organizace, která vzdělává širokou veřejnost déle než 2 roky, může podat žádost o akreditaci a potom, pokud je akreditovaná, tu akreditaci získá na celé to programové období od roku 2021 až do roku 2027, tak už si podává v druhém kroce jenom žádost o finance. Termín pro podání žádostí o akreditace je teď v říjnu 19.10. a opět mohou být zapojeny pouze ty základní programové země. Kdo se může zapojit?
Do toho, jak už jsem říkala, programu se může zapojit jakákoliv organizace, která vzdělává dospělé. V vašem případě, abychom uvedli příklady kulturních institucí, tak to můžou být například muzea, různé galerie, památkové ústavy, divadla a další, v tom nejširším slova smyslu. Jak už jsem říkala, jedinou podmínkou je to, že nějakým způsobem dělají vzdělávací aktivity pro dospělé. To znamená opravdu nějaké workshopy, semináře, různé besedy, nebo mohou právě udělat třeba nějakou výstavu nebo nějakou vzdělávací aktivitu pro seniory a lidi s omezenými příležitostmi. Vždycky tady ty aktivity musí být s dopadem na tu cílovou skupinu dospělých. Tak, jaké jsou hlavní aktivity, na které vlastně v rámci programu Erasmus Plus můžete vyjet? Tak jednak je to job shadowing, kurzy a školení, výukové a školící aktivity. Co je to ten job shadowing? Je to stínování, je to obkoukávání, například máte nějakou organizaci, s kterou spolupracujete a rádi byste, líbí se vám, jakým způsobem funguje, je to zahraniční organizace, tak k ní vyjedete na nějaké stínování. Můžete v této organizaci strávit 2 až 60 dní maximálně v součtu. I jeden pracovník může vyjet na vícero aktivit, ale v součtu mu to nesmí překročit 60 dní. Dále jsou to kurzy a školení, to znamená, najdete si nějaký kurz, kterým chcete proškolit vaše zaměstnance, ti vyjedou do zahraničí, vrátí se, začleníte nově nabité znalosti do chodu vašich organizací. A poslední jsou výukové a školící aktivity, to znamená, že váš zaměstnanec by si vyzkoušel například vyučovat nebo školit v zahraniční organizaci podobné té vaší. Mezi další podporované aktivity jsou nově v programu zapojeny hostování zahraničních odborníků, to znamená, můžete si pozvat zahraničního odborníka nebo zahraničního experta. Zároveň můžete uskutečnit i přípravnou návštěvu. Určitě bližší informace naleznete v příručce programové, která je součástí této prezentace. Nově program Erasmus Plus začlenil v sektoru vzdělávání dospělých i podpoření mobility pro vzdělávané osoby s omezenými příležitostmi. Kdo jsou ty osoby s omezenými příležitostmi? Jednak jsou to osoby s nízkým stupněm vzdělání, které mají nedokončené střední vzdělání, nebo osoby s nízkými kognitivními dovednostmi, nebo osoby s nízkými digitálními dovednostmi. Jaké hlavní aktivity pro tuto cílovou skupinu jsou, tak jednak je to individuální vzdělávací mobilita a skupinová mobilita. Skupinovou mobilitou se rozumí minimálně účast dvou studentů ve skupině. Vždycky ale musí být prokázáno, že jsou to uvozovká vaši studenti, jo? Že jsou to lidi, s kterými vlastně pracujete. Je to ta cílová skupina, ty vzdělávané osoby. Jsou to osoby, které vy vzděláváte. Například třeba seniori, pokud byste pro ně pořádali nějaký workshop nebo něco podobného. Tady vidíte příklad projektu KA1, který realizovala organizace Hvězdárna a Planetárium Brno, jenom abyste si udělali představu. Jejich cílem bylo vlastně navštívení zahraničních planetárií a návštěvnických science center. Oni vlastně se jim podařilo navázat spolupráci s kolegy ve Švédsku, z Velké Británie, s kolegy v Maďarsku a Estonsku. Pokud chcete vědět o tomto příkladě víc, tak určitě vyšel v naší mozaice na stránkách Domu zahraniční spolupráce www.dzs.cz. Najdete v jedné z mozaik právě tady tu informaci o tady tom pobytu. Sice to není přímo kulturní instituce, ale vlastně si můžete udělat představu, jak naplánovat výjezdy. Určitě pro inspiraci tady můžete hledat právě v té zmíněné mozaice, nebo také na stránkách platformy EPALE, která slouží pro vzdělavatele dospělých a určitě také v publikacích ceny DZS. Teď už rozpočet a termín. My vlastně v klíčové akci 1 jsme měli teď na podzim, nebo máme teď na podzim dva termíny. První je ta krátkodobá, to už jsem říkala, že jsme měli 5. října, ale určitě budou následovat jarní výzvy.
Dále potom akreditace, která je 19. října. Tam určitě u těch akreditací, pokud se rozhodnete do budoucna ji podat, tak je potřeba myslet na takový jakoby strategický plán rozvoje vaší organizace. Ale co jsem ještě nezmínila, jsou i projekty partnerství. Tady vlastně 3. listopadu máme uzávěrku pro podání žádostí pro partnerství malého rozsahu. Jenom v krátkosti, abyste si to představili, jedná se o spolupráci dvou organizací ze dvou programových zemí, takže pokud třeba spolupracujete s nějakou kulturní organizací na Slovensku, v Polsku, v Německu, v Rakousku, tak určitě můžete navázat tu spolupráci. V případě klíčové akce 2 se opravdu nejedná o mobility, ale jedná se o spolupráci. Tudíž byste měli sdílet příklady dobré praxe, stínovat, obkoukávat vlastně ty metody a i třeba můžete pracovat na nějakém výstupu drobném. Uzávěrka, jak už jsem říkala, je 3. listopadu, vždycky ve 12 hodin je to, a jarní výzvy určitě budou dále následovat. Abyste věděli, s jakými financemi program Erasmus Plus pracuje, tak celkem pro rok 2021 nám bylo přiděleno 4 352 000 eur, z čehož pro klíčovou akci 1 byl vyčleněn budget 1 467 583 a 2 885 000 na tu klíčovou akci 2, což jsou projekty spolupráce. Určitě tady bych ráda zmínila důležité dokumenty. Jednak je to výzva k předkládání žádostí, určitě příručka k programu Erasmus+, kde najdete podrobné informace. Je možné se podívat na žádosti, určitě další informace naleznete na našich webových stránkách dzsc.cz a na stránkách Evropské komise. A teď už bych ráda předala slovo svojí kolegyni Táně, která vás seznámí vlastně s informací s cílovou skupinou pro mládež. Děkuji za slovo, Jitko. Já bych vás ráda představila, vám ráda představila dva programy, které se věnují vyloženě mládeži. A to je jednak Erasmus Plus mládež a jednak Evropský stvor solidarity. A teď si jenom v krátkosti představíme, co vlastně charakterizuje oba tyhle programy. Takže určitě, když se teď podíváte na konkrétní slide, tak důležité je vlastně dát vůbec mládeži příležitost. A nejenom mládeži, ale i pracovníkům s mládeží. Pro něž vlastně ten program je připravený. Takže když se podíváme teď na základní body, tak je důležité vědět, že je určen tahle typ aktivity pro pracovníky s mládeží bez jakéhokoliv věkového omezení. S tím, že ty aktivity, které se v rámci tohoto programu mohou organizovat, by měly mít délku mezi 2 až 60 dny, takže když se podíváte, tak jde spíš o krátkodobější spolupráci, než třeba v projektech, které představila před chvilkou kolegyně. Co je podstatné, tak je to, že vlastně ten program dává příležitost těmhle pracovníkům, především k profesnímu rozvoji. A to, ať už se podíváme při sítování těch organizací, při přenosu příkladu dobré praxe, při tom, kde vlastně mohou sama ve své profesi, ve své odbornosti ještě něco získat, třeba i předat i organizaci svému zaměstnavateli, se kterým vlastně třeba ty aktivity realizuje. Co je také podstatné pro tenhle ten program, a to, že podporuje mezinárodní rozměr už jenom tím, že zve do spolupráce minimálně 2 organizace z různých zemí. Takže tím vlastně se takhle otvírá nejenom organizace, ale i těm pracovníkům zase ještě další dimenze, a to se vlastně podívat, porovnat, nasát, prostě nechat se inspirovat, motivovat. Takže vždycky, když lidé vyjíždějí a přijíždějí po těchto aktivitách, tak prostě vidíte rozšířené zorničky, vidíte prostě úsměvy, s jakou chutí prostě předávají to, co někde v zahraničí načerpali. K těm asi nejtypičtějším příkladům aktivit patří určitě školení a semináře, což je asi takový ten nejrozšířenější typ. Potom na něj navazuje asi taková trošku sofistikovanější forma, ať už jsou to třeba studijní návštěvy nebo stínování, a v neposlední řadě také vytváření nějakého networkingu a vůbec přenášení těch příkladů do širší komunity. A dole na slajdu vidíte dva takové příklady, které jsme sem zahrnuli. Jsou to dvě organizace, například třeba Středisko volného času v Lužankách,
které vyslalo pár svých spolupracovníků do Maďarska, kde se setkali se zástupci maďarských organizací a měli možnost se vlastně rozvíjet v oblasti divadla a dramatického umění a vlastně získávat nějakou inspiraci pro svou další práci, až by se vrátili zase zpátky do organizace. A nebo další příklad, kdy se potkalo takhle účastníci z 8 různých mezinárodních institucí a organizací a tam se vlastně učili rozvíjet své improvizační dovednosti a schopnosti a zase je potom zahrnuli zpátky do práce, když se vrátili do svých aktivit, do svých organizací, tak aby měli možnost vlastně rozšířit trošku to portfolio aktivit. No a jak jsem zmiňovala na začátku, druhým takovým programem, který se věnuje typicky mládeži, to je Evropský sbor Solidarity. A ten bych vám ráda představila z takových dvou úhlů pohledu. Ten jeden je z pohledu mladého člověka mezi 18 a 30 lety. A potom ten druhý úhel pohledu z toho místa organizace, která případně organizuje a realizuje tyhle ty projekty. Takže když se podíváme na typického dobrovolníka, tedy mladého člověka, tohoto programu se mohou účastnit lidé mezi 18 a 30 lety. Určitě bych tady mohla říct mnoho příkladů různého zapojení mezi střední a vysokou školou v rámci vysoké školy získávání motivace. Takže těch příkladů je tady prostě nespočet. Důležité je, že tenhle ten člověk, který přijíždí na dobrovolnickou službu, se zapojuje do takových těch typických a standardních aktivit organizace. Už dopředu je vlastně domluveno, do jakých případně má možnost zapojit se ještě do nějakých mini projektů, a to když třeba získá nějakou příležitost se ještě propojit s další místní organizací a třeba nabídnout něco takového typicky svého. Co je typické pro tyhle dobrovolnické činnosti a to, že většinou se věnují inkluzi, většinou se objevují nebo věnují začleňování, ať už třeba lidi s omezenými příležitostmi, různě sociokulturní rozdíly, geograficky vzdálené regiony a podobně. Takže potom ti lidé se třeba v rámci takové té krátkodobé dobrovolnické služby, která trvá mezi 2 týdny a 2 měsíci, zapojí do různých třeba restauračních prací, do různých kulturních akcí, do třeba volnočasových táborů pro mládež, pro děti a podobně. Co je důležité také zmínit, že vlastně dobrovolník, ten mladý člověk nepotřebuje na začátku vůbec žádné finance, protože je, co se týče jeho živobytí, po celou tu dobu postaráno. Takže opravdu dostává v rámci programu cestovné, dostává na ubytování, dostává na stravu, dostává i na kapesné. Samozřejmě i ta organizace mu potom zajišťuje tu možnost zapojení se do aktivit. Takže opravdu nepřijíždí do žádného nepřichystaného prostředí, skutečně už se dopředu se s ním pracuje u vysílající organizace, co ho vlastně čeká, s jakými asi přibližně rozdíly může počítat a tak. Co je důležité a to, že mladí lidé se potřebují na začátku té své dobrovolnické služby zapojit a přihlásit do databáze Evropského sboru Solidarity, kde se nejenom mohou propojit s vysílající organizací, ale také s tou hostující. Mohou mít vlastně také přes tenhle portál i výběrové řízení, které vlastně probíhá víceméně transparentně pro každého účastníka. Takže více potom můžete dozvědět vyloženě na webu sboru Solidarity Evropský dobrovolník, kde je vlastně popsán celý ten proces krok po kroku a je zaměřen tak, aby i ten mladý člověk měl naprosto reálnou představu, co ho vlastně čeká, než vůbec na dobrovolnickou službu vyjede a potom vlastně v rámci té dobrovolnické služby. Když se potom podíváme z hlediska organizace, tak to jsou vlastně žadatelé o projekty v Evropském sboru Solidarity. Takže teď začalo nové programové období a žadateli máme teď za sebou 2 kola výzvy. Co je důležité, že tyhle ty organizace v rámci hostování dobrovolníků zajišťuje skutečně velice přepestrou a širokou škálu aktivit už od začátku vlastně chystání toho příjezdu dobrovolníků,
Tady je potřeba zmínit, že ty projekty jsou buď to zaměřeny na dobrovolník krátkodobé, takže to jsem zmínila, že tenhle ten pobyt trvá mezi 2 týdny a 2 měsíci. Pak jsou tu dlouhodobé dobrovolnické služby, které by měly trvat mezi 2 měsíci až 1 rokem. A pak je tady možnost zapojení se to do týmového dobrovolnictví, které je určeno pro skupinu minimálně 10 lidí, do něhož jsou zapojeny také aspoň 1/4 účastníků z buď to programových nebo programových nebo partnerských zemí. Co je důležité zmínit to, že vždycky na obou dvou stranách je jedna organizace, která hostuje, a jednak organizace, která vysílá. Takže bavíme se o tom, že tahle ta spolupráce je přeshraniční, takže opravdu dobrovolníci se velice reálně potkávají s různými rozdíly, ať už sociokulturními, osobními a podobně. To, co je důležité pro každou organizaci, která se do Evropského sboru Solidarity chce zapojit, je na začátku získání quality label, tedy jakési značky kvality, která vlastně zajišťuje té organizaci, že je připravena pro hostování dobrovolníků. Takže vlastně veškeré podrobnosti ohledně podmínek a celého toho procesu se potom můžete dozvědět na webu Evropský sbor Solidarity. Takže to je vlastně k Erasmu a k Evropskému sboru Solidarity všechno z mé strany. Děkuju za pozornost. Děkuji, Páňu a Petro. Já bych se chtěla ještě zeptat, mám ještě trochu času. Jednak bych teda chtěla upozornit, že program Erasmus Plus je zhruba 10x větší než program Kreativní Evropa. To znamená, že zdrojů je víc na vaší straně a myslím si, že každá kulturní organizace nebo veliká většina z nich by nějakým způsobem měla pracovat nebo v oblasti vzdělávání a trend už několik let zpátky je také, že se posilují a profesionalizují se lektorské programy. To znamená, že určitě žadatelé ze zdrojů kulturních nebo z oblasti kulturních organizací, určitě jich je mnoho. A já doufám, že jste je dostatečně namotivovali, aby se přihlásili. Já bych se, Petro, zeptala, možná, že to je trošku hloupý dotaz, ty jsi mluvila o formálním, neformálním a informálním vzdělávání. Já vůbec nevím, co to je to informální vzdělávání. To je úplně takové, které si dokážeš představit, co je jakékoliv, jo? Že někde něco nastudují, udělají nějaký prostě nějakou besedu, jo? Prostě úplně ten nejširší rozsah vzdělávání. Jo? Stačí, když ta organizace dělá výstavy, nějaké různé besedy, různé workshopy, jo? Prostě cokoliv, co nějakým způsobem vzdělává dospělé, jo? Čím se ti dospělí vlastně vzdělají. Ta široká veřejnost je myšleno. Není myšleno profesní vzdělávání. Pokud by se jednalo o profesní vzdělávání, tak tam už potom samozřejmě to jde do odborného vzdělávání. Ale nicméně to se i u vás... I to se ale na domě zahraniční spolupráce je možné jakoby realizovat. Ale na to se dneska nezaměřujeme. Na to se dnes nezaměřujeme, přesně tak. To znamená, kdybych to nějak interpretovala, formální vzdělávání, který ve škole. Ve školách, neformální můžou být třeba nějaké kurzy nebo nějaké jakoby... Profesní jakoby kurzy nebo, já nevím, jazykový kurz třeba, že jo. A potom to informálně, opravdu, že uskuteční besedu, výstavu, něco si načtou, jako jo. Ale u nás opravdu musí být alespoň to, že ta organizace jakoby vzdělává, jo, to informálně ještě víc je do té mládeže, bych řekla. Mně přijde právě, když jste mluvili o těch akreditacích, že je to úplně jako dělaný pro veliký organizace typu Národního památkového ústavu nebo do knihoven, kterých je velká řada. Mezi našimi častými žadateli a i akreditovanými žadateli jsou převážně muzea a vlastně knihovny. Protože ty se snaží i podporovat takovou mezigenerační spolupráci, například prostřednictvím seniorů, mládeže, dětí,
zapojení více cílových skupin. Hodně často teď už pořádají různé semináře, snaží se dělat ty knihovny a vůbec kulturní instituce taková centra rodinná, jo, když to takhle řeknu. A proto my, když jsme vlastně o tom přemýšleli, tak bychom se rádi, opravdu velice rádi zaměřili i na tuto cílovou skupinu, protože si myslíme, že jednak tento vlastně sektor kultury potřebuje podpořit, jo, a je to i příležitost vlastně pro ty organizace získat novou zkušenost v zahraničí, podívat se, jak to funguje v zahraničí, jak vlastně je možné zapojit a pracovat s různými cílovými skupinami a jak velké to má dopady. Takže by nám přišlo jako hrozně fajn, kdyby se nám tyto typy organizací zapojily. Ještě bych tady chtěla zmínit kulturní domy a kulturní centra, které možná ne tak často využívají vícezdrojové financování a je to veliká příležitost podívat se, jak se kulturní centra dělají v jiných zemích a případně zasíťovat se, možná dělat nějaké společné webináře, semináře. Přesně tak, jo. Určitě jakoby fakt to vzdělávání je myšleno v co nejširším, ani si to vlastně všechno nedovedeme představit, ale jenom abych uvedla příklad pro účastníky tady toho webináře, jako jaké všechny organizace, tak máme opravdu podpořené a žadatelské organizace od neziskových organizací, které třeba pracují s nemocnými, s Alzheimerem, s vyloučenými, až po opravdu muzea, hvězdárny, různá science centra, ale také univerzity třetího věku. Jo? Opravdu to spektrum je široké a myslím si, že se v něm vlastně najde v podstatě každá organizace, která pracuje tady to s tou širokou veřejností. Jo. A určitě je také fajn, když by třeba chtěli zapojit i nějakou prioritu, třeba digitalizace do chodu svých organizací, do různé výstavy, dělat digitálně, můžou vzniknout různé e-learningy, jo, jak se známí vlastně tu širokou veřejnost s kulturním dědictví České republiky a podobně. Tak to byl vzdělávací program Erasmus+. Tentokrát to bylo velmi, velmi zajímavé a myslím si, že ty příležitosti jsou opravdu obrovské v programu Erasmus+. Čeká nás poslední příspěvek kolegyně Martiny Hájkové. Mobilita je samozřejmě velkou příležitostí, ale samozřejmě tam jsou i bariéry, o kterých by nám Martina měla říct. Tam přiběhne hned, jak se jí aplikuje mikrofon. Ahoj Martino. Martina nám tady představí Mobility Infopoint, já tě tady nechám a pak si když tak ještě co řekneme. Dobře, děkuju. Dobré dopoledne všem. Já to tady ještě také přeskáču. Já vám představím projekt Czech Mobility Info, který je projektem vlastně Institutu umění divadelního ústavu. A zaměřuje se na problematiku administrativních a právních bariér při mobilitě jako takové. Jsme součástí celoevropské sítě Mobility Infopoints, protože vlastně každý ten infopoint je schopen poskytovat informace primárně o zemi, ve které se nachází, protože ty právní vlastně zákony a administrativa je velice složitá, takže nemáme šanci zorientovat se v těch ostatních státech a díky tomu jsme propojeni vlastně s dalšími infopointy. Tohle to jsou naše partnerské infopointy, takže buď je možné při výjezdu do těchto konkrétních zemí se obrátit přímo na ně. Každý ten infopoint má vlastně trošku jiný režim fungování. Většina má základ vlastně webový portál informační plus doplněný různé konzultace, jak na místě, tak online a jsou schopni pomoci vlastně s těmi věcmi, když se potřebujete zorientovat v právním prostředí při výjezdu jako takovém. Máme tam vlastně i partnerskou organizaci v Americe, která zejména pomáhá s problematikou víz umělcům. Náš infopoint vlastně
se snaží pomoct přijíždějícím zejména umělcům do České republiky, ale zároveň jsme schopni pomoci i českým organizacím, které přijímají umělce nebo kulturní pracovníky, jelikož musí řešit třeba povolení k pobytu nebo řeší, jak dát dohromady sociální pojištění nebo pojištění. Případně jsme schopni pomoci i s problematikou autorského práva, daní a s dalšími oblastmi i vlastně při naší činnosti vlastně fungujeme teďka už nějakým čtvrtým rokem, jestli se nepletu. Jsme přišli na to, že v rámci té české kulturní scény je nedostatek těchto informací jako takových, takže se snažíme poskytovat tyto informace i českým organizacím a jednotlivcům. A naším základem vlastně je webový portál, který naleznete na webové stránce www.checkmobility.info, který je plně v češtině a v angličtině. A doplňujeme vlastně tyhle ty informace, průběžně snažíme se je aktualizovat. A když potom nenajdete informace na webovém portálu, tak je možné se na nás obrátit prostřednictvím e-mailu, buď na mě nebo na kolegyni Nikolu. Jsme schopni poskytnout i telefonické konzultace, případně je možnost dohodnout si osobní konzultace po předchozí domluvě. Doporučujeme většinou kontaktovat primárně e-mailem, protože když se na nás obracíte třeba s ohledem na daně, tak ta problematika je složitější a je dobré mít ten problém vlastně shrnutý a nějakým způsobem mít čas si to všechno ověřit, a abychom poskytovali informace, které jsou vlastně plně správně. Teď vlastně poslední náš projekt, který jsme dávali dohromady, je katalog servisních organizací pro kulturu, který jsme dávali dohromady společně s novou sítí. Já nevím, jestli máme čas spustit video, nebo jestli nechám link jenom potom z výstupy. Jo, tak necháme link, ale snažíme se dát dohromady vlastně další organizace, které vám mohou být nápomocny. Máme tam například Sdružení pro migraci, které se zaměřuje na problematiku pobytových oprávnění, zároveň dělají i jazykové kurzy, sociální poradenství, pak tam máme třeba samozřejmě novou síť, která s námi spolupracuje, je tam třeba přemýšlím, co tam teďka máme, Fair Art, který se zaměřuje na právní poradenství výtvarným umělcům. Takže vlastně v rámci tady toho videa naleznete kontakty, webové stránky, i pod tím videem jsou potom jednotlivé kontakty. My naši činnost doplňujeme workshopy tematickými, naposledy jsme řešili autorské právo, vždycky máme na začátku roku výzvu veřejnou na problematiku daňových konzultací a postupně jako rozšiřujeme, takže doporučujeme sledovat naše webové stránky, případně kolega mluvil o CultureNetu, tam všechny naše akce jsou vždycky zveřejněné. Takhle za mě asi stručně. Martino, já děkuju. To penzum těch informací je opravdu hrozně široký. Kolik lidí tyhle ty informace poskytuje, protože oblast pojištění daňového práva nebo daní nebo autorského práva, to musí být, to přece jako neobsáhne, to neobsáhnete vy dvě. No, prakticky to obsáhneme my dvě, ale máme vlastně kontakty na jednotlivé specialisty, se kterými některé ty případy konzultujeme, abychom právě byli schopni poskytnout ty informace správně. Zejména u těch daňových věcí je to složité, pořád se to mění a ještě pokud tam je ten zahraniční přesah a řeší se zdaňování třeba zahraničních umělců a podobně, tak je dobré si to ověřit. Takže máme spolupracující specialisty. Případně pokud sami nevíme, nebo to nespadá do té šíře, co děláme, tak buď jsme schopni prolinkovat na jiné organizace, které se tím zabývají, případně máme i specialisty, kteří jsou schopni potom poskytnout třeba podrobnější konzultaci jako takovou. A kdo u vás žádá o informace? Jsou to zaběhnutý organizace, které se běžně zabývají mezinárodními projekty, nebo to jsou spíš nějaké neziskovky nebo jiné organizace, které třeba nemají zkušenosti tolik se zahraničním spoluprací? Ty individuální dotazy, co dostáváme, jsou spíš jednotlivci, přijíždějící ze zahraničí. Třeba teď jsme měli Američana, který se měl na tour a řešil, jak covidová opatření, jestli vůbec může přijet, nemůže přijet,
za jakých podmínek může vystupovat, jestli mu uznají jeho certifikát nebo neuznají, jestli platí klasicky bezvízový styk s Amerikou, nebo jestli v rámci covidu třeba některé tyhle ty instituty byly pozastaveny. Takže vlastně spíš individuální umělci, nebo zase kombinace minulé, když byl vlastně pražské kvadrienále, tak řešila slečna, že jsem jela na kvadrienále zároveň na stáž, takže kombinace potom různých pobytových oprávnění a bezvízového styku. Takže spíš jako takhle konkrétní dotazy spíš jednotlivců, ale když děláme ty workshopy, tak chodí hodně i organizace, protože vlastně je to pro ně další zdroj informací jako takový. No. A doufáme, že od ledna bychom oficiálně mohli fungovat i jako český infopoint pro tu českou scénu jako takovou. No. A v jakých oblastech byste chtěli do budoucna radit českým umělcům? Chtěli bychom řešit vlastně to samé. Jako ta penzum těch informací a vůbec té informatiky vlastně je aktuální i pro Čechy, protože když potom mluvíte s umělci a mají se zorientovat třeba v případě sociálního pojištění nebo vůbec porovnávání zaměstnání a pracování na volné noze, tak dost často se stává, teďka na covidu se to hodně ukázalo, že vypadávají ze systému. Takže vlastně pomoci jim zorientovat se v tom, jak si nastavit ten systém, třeba jaký rozdíl mezi nemocenským pojištěním a zdravotním pojištěním. A třeba máme právě spolupracující organizaci Aperio, ta se zase zaměřuje na rodičovství, což jako tahle ta problematika u lidí, kteří pracují na volné noze, je velmi aktuální a zorientovat se v tom je velmi složité. A když zavoláte na správu sociálního zabezpečení, tak vám málo kdo je schopen jako vlastně poskytnout ty informace. Mm-hmm. Takže vlastně obsah těch informací by měl být podobný, ale měly by být trošku jinak tematicky zaměřené vlastně ty workshopy. Teď jsme měli vlastně pilotní seminář na UMPRUM. Bylo to na právní minimum, který se právě zaměřovalo na tuhletu problematiku. Doufáme, že se nám povede do konce roku ještě zorganizovat workshop na stejné téma, ale pro veřejnost. Já moc děkuju a doufám, že tohleto vyjde, protože si myslím, že to je opravdu hodně potřeba, protože umělecká, kulturní veřejnost v tom dost plave a myslím si, jako, že by bylo, aby se nedostali do nějakých úzkých a do nějakých nejakoby svízelných situací. A rozhodně děkujeme za informace. I Martina tady zůstane. Vlastně těch uměleckých profesí je to, že většina lidí pracuje na sebe a tím pádem musí si všechno řešit sami, ne jako zaměstnanci. Tím pádem ten nedostatek informací je velmi palčivý a když potom voláte na úřad a nikdo vám není schopen nebo i ochoten poradit, tak plaťte si potom na všechno speciálně daňové poradce nebo právníky. Hmm. To potom zase naskakují částky, takže je fajn dělat takovéhle osvětové. V covidu nám to trochu vyhřezlo, tady tehleta takový fluidum, kde ty právní věci nejsou uchopený často ani z veřejné zprávy, kdy vlastně oni nevědí, kdo je umělec, jaké mají práva, jak jsou třeba daňově ukotveni a tak dále. Přesně tak. Tak jo, tak já moc děkuju. Dostali jsme se do závěru dnešního webináře Mobilita v EU, tak já bych se s vámi v tuto chvíli rozloučila. Moc děkuji našim hostům. Pokud byste měli dodatečně ještě nějaké dotazy, tak určitě nám můžete poslat, my je můžeme rozeslat našim hostům. Děkuji našemu filmovému štábu Remízek, protože bez nich bychom byli jenom na obrazovkách, ale takhle jsme si z kanceláře mohli udělat krásné vysílací studio. A já vám děkuji za pozornost a za to, že máte zájem o to cestovat po Evropě. Mějte se pěkně.